Could you tell me what are we getting? Pussy shot! Yeah! Just stand by side. Girl, you look mighty fine. Jeli jsme asi 4 hodiny, protože jsme to trošku špatně odhadli. Jechali jsme kvůli tomu, že nesmíme jezdit na kolech bez světel v noci a my tam ty světla nemáme. Takže jsme těsně spěchali. Takže Petrovi se vyfouklo kolo, možná ho má prasklý, možná má prasklou duši a mně zase spadl řetěz. Takže jsme na té pláži byli asi tak 10 minut, možná 15. Dneska je teda neděle a my jsme vyrazili na takový kratší výlet do přístavu a je to těsně klidný. Teď v centru tam je děsný ruch, protože se hraje fotbal, takže všichni mají šály a všichni jdou fandit a tady je takový příjemný klid. Tak se tu tak procházíme a zítra jdu poprvé do nové práce a Petr jde do školy. Jenny dělala... Jak se tomu říká? How it's called? How it's called? Yeah, cookies. Jenny dělala cookies. Hey, die anderen sind gut. Yeah. Takže my se teď nakrát chystáme na PubCrawl a něco vám z toho zkusím natočit, ale nevím, jestli tam bude něco vidět. Jdeme asi do 5 hospod. A odpoledne jsem pekla cupcakey. Nice headband. Yeah. I'm gonna put it on. A máme moc hezký čelenky. Tak ale to musíš I nosit. want you to sing it because Jo, ty moc sluší zlato. could have been times because Could you tell me what are we getting? Pussy shot! Yeah! Dobré ráno, tak my akorát vyrážíme na... Jak se tam... how it's called? The place? Moriata. A budou tam vodopády a tak už se těšíme. A dneska je... Dneska je děsně hezky, konečně. V angličtině tomu říkají, že budeme hikingovat, ale zní to docela dost jako, že bychom lezli na nějakých horách, to asi ne, doufám, že ne. Že to bude v pohodě cesta, ne jako na Mantlovci. A už se těším, že se konečně někam projdem, protože teď jsem vlastně skoro celý týden pracovala. Petr chodil do školy,
takže to bude teď takový relax a včera jsme vlastně byli pít na tom pub crawlu. Přijeli jsme nakonec docela brzo, protože teda na pití byly úplně šílený fronty, to jako bylo docela nepříjemný, takže jsme jeli domů, v pohodě jsme se vyspali, teď už je asi 11:30, takže vyrážíme a fakt se těším na ty vodopády, protože jsou moc hezký. Cesty a máme tu krásný výhled. In case you get lost. Huh? I don't know. We're close. Ooh, this is great. So close. You just walk this, always sit. Yeah, trying. Is it actually on the board? What? Does it say? Takže jsme někde v buši a vůbec nevíme, kde jsme. A nevím vůbec, proč jsme sešli z cesty. Jak se to mohlo stát? Každopádně se docela bojím hadů a pavouků tady, takže je to fakt paráda. Je to fakt mega dlouhá tráva. A je to docela strmý, takže fakt super. Tak jsme se museli vrátit zpět, protože jsme šli špatně celou dobu, takže tenhle celý kopec jsme museli, doufám, že to tam je vidět, tenhle celý kopec jsme museli zase sejít dolů a půjdeme úplně jinou cestou. Takže jdem na to.